podíváme na pohybové studio Hrov Pardubice v dětské kategorii Dance Artu, tak pozvánka k tomu našemu druhému pořadu z dospělých, kde bude naší expertkou spolu s Ondrou Hodným právě Dominika Ričervinková. Doufám, že bude i porota. Jak to vidíte dneska? První až šestý? Kolikátý budete? Nevím, tak mezi třetí podle mě. No, to nikdo neví, to je jenom porota, ale každopádně doufám, že jste si to užili, tohle souhro v Pardubice.